si myslíš, kolik ještě chtěl říct, že 28. září Dáckové organizují pochod v Kralupech nad Vltavou a skupina lidí se rozhodla tím to překazit. Jestli se chcete dozvědět víc, době Starlafa, Milku na oce, se dozvíte víc. Další písnička se jmenuje No Solution. Please make a gift to all the skins here.